Hezký, poněkud potemnělý nedělní večer, dámy a pánové. Zjistil jsem, že tahle kamera, když ji zapnu dřív než světla, tak se zafixuje v takovém trošku jiném módu a je to tady takové potemnělé, ale dneska jsem se rozhodl, že jí tu radost nechám. A protože si hned na začátek musím postěžovat. <coughs> Pardon, no na své zdraví taky. Kdyby bylo všechno, jak má být, tak v tuto chvíli nesledujete stream, ale premiéru. Protože mě docela příjemně překvapila reakce na video, na reportáž, kterou jsem tady zveřejnil loni 1. září. Ještě víc mě překvapila její odezva, nebo odezva na ní na sesterském streamu, kde se stala suverénně nejsledovanější reportáží za celou dobu, co já vlastně paralelně publikuju na streamu a tady. A když se k tomu přidá ještě, řekněme, podobně nečekaně, byť ne zatím tak masivní, reakce na reportáž z přehrady Grand Dixens o jiné katastrofě, tak musím říct, že dnešní téma bylo jasné. Dnešní téma bylo jasné už loni v září, kdy jsem se rozhodl, že schválně zkusím se domluvit s italskou energetickou společností Enel, protože přehrada Vajont je stále v majetku a zprávě Enelu a je v ní spousta zajímavých míst, kam se turisté nevodí a která dosud nebyla nějak zdokumentována. Takže kdyby bylo Vše, jak bych si přál, tak byste v tuhle chvíli místo těchto tří fotografií podzemí pod Vajontem sledovali premiéru, reportáže o podzemí a nedostupných místech na Vajontu. Musím říct, že bych si přál, abych byl mezinárodní tiskový mluvčí společnosti NL, protože bych měl spoustu volného času. Za celých těch 12 měsíců, a to nejenom přímo, nepřímo, jsem nezískal z NL jedinou, ale jedinou odpověď, byť jsem bombardoval nejenom e-maily přímo je, telefonoval jsem tam marně a dokonce jsem se pokoušel i přes různé prostředníky, prostě žádná odpověď taky odpověď, jak by řekla teta Kateřina. A tak si dnes e, o tom budeme muset popovídat e, na základě toho, co jsem všechno k e, případu nastudoval a zároveň e, toho, co jsem k tomu různě nazbíral, nejenom teda při své návštěvě na Vajontu. Zítra to bude přesně 60 let, co se odehrála obrovská katastrofa na tehdy nejvyšší přehradě na světě. A, to, co jste viděli ve čtvrtek, bylo, bylo video zrovněž nejvyšší přehrady na světě. Vysvětlí mi to kvůli tomu, že přehrada Vajont byla nejvyšší přehradou světa v té době, protože přehrada Grand Dixans ještě neexistovala. Takže, pojďme se podívat, jak ono to, jak ono to tam teď vypadá. Přehrada je vlastně... 262 metry vysoká. V současné době je to, jak je vysoká, vidět pouze z jedné strany, a sice ze strany od městečka Longarone, protože na druhé straně, ze druhé strany je, dá se říct, totálně e, zasypaná. Stalo se to 9. října roku 1963 ve 22:38, uh, kdy se do přehrady s maximální kapacitou 168 milionů kubických metrů vody, v té době tam bylo teda 115 milionů, během 40 sekund se do těchto 115 milionů zřítilo 270 milionů skalnaté půdy z úbočí Monte Tok, což je hora, kterou Jejíž úbočí můžete spatřit na té poslední fotografii pod logem a ty tabule vápencové, to je přesně část, takový krajíček místa, odkud se to všechno sesunulo. V tu chvíli, když se tedy za 40 sekund vlastně uvolnil tenhle ten obrovský masiv, tak byla vytlačena voda z přehrady a přes hraz se předala, a teď poslouchejte, 200 až 250 metrů vysoká vlna, která si vyžádala od 1910 až po 2116 obětí. Údaje se různí. Hráz teda až do roku 1965 držela světové prvenství nejvyšší hráze. Pojďme se, podívat, pojďme se podívat, kde to je. Já vám nejdřív popíšu tedy ty fotografie. Přehrada Vajont je na potůčku Vajont, těsně nad soutokem potůčku Vajont s řekou Pijavou. Řeka Piava teče právě z Dolomit do Jaderského moře a máte to tedy na mapách. Ještě před stavbou přehrady už tam bylo takový, řekněme, docela komplikovaný vodní systém. Stejně jako Švýcaři i Italové vyvíjeli a stavili docela komplikovaný a sofistikovaný systém zadržování vody v horách, kdy nešlo o takovou, řekněme, jak by se řeklo, klasickou vltavskou kaskádu, ale šlo o soustavu vodních děl v různých údolích propojených mezi sebou trubkami. Takže přehrada Vajont nezadržovala pouze vodu z potůčku Vajont, to by bylo trošku málo, ale těsně za ní Vlastně už několik let vedl takový vodní most. Ten jste asi už viděli na té fotografii, možná jste si ho všimli. A ten tam prováděl vodu mezi sousedními vodními díly a s přehradou Vajont. Právě tam vznikla odbočka od tohoto mostu a právě tahle ta. Přehrada sbírala vodu z řeky Pijavy na vyšším, na vyšším, místě, samozřejmě proti proudu, ale i z různých dalších míst různě se to tam jako přečerpávalo. Takže nebyla to, dá se říct, jako samostatná přehrada, ale bylo to součástí, řekněme, takového docela komplikovaného systému projektu se dostalo povolení 17. července 1957. Přitom stavba, jak tvrdí dostupné dokumenty, začala už v roce 1956. Hotovo bylo, ty hlavní práce byly hotovy v roce 1961. Byla to společnost SADE, tedy Societa Adriatica di Electricita, Soukromá společnost, která tu stavbu prosadila, která ale ovšem už tu přehradu dlouho neprovozovala. Pojďme, pojďme se tedy posunout malinko. Přehrada tedy jímala vodu až tedy těch 160 milionů kubických metrů. Dokonce ovšem měla i přestože většina elektřiny se vyrobila v níže položené elektrárně Sovercene. Tak částečně mohla vyrábět elektřinu elektrárnou, jedno, jednostrojovou, jednoturbínovou elektrárnou. Kolombertu na tom náčrtu vidíte úplně na straně. Původní projekt počítal s tím, že ta betonová hráz bude vysoká jenom 202 metry a objem nádrže bude jenom nějakých necelých 60 milionů kubíků. Nakonec tedy přepracovali plány, že a nejčastěji se uvádí, že hraz byla v nejvyšším místě 261,6 metru. Tím se od těch 60 metrů necelých se vlastně objem strojnásobil a nejvyšší kóta, na, kterou, na které mohla být zadržena voda, byla 722,5 metru. Teď jsem vás trošičku utloukl čísly, ale má to, má to své opodstatnění. Tady jsou fotografie ze stavby elektrárny a přehrady. Ten můstek tam vidíte, vlastně je to, dá se říct, velmi podobná konstrukce, jakou můžete vidět i na našich přehradách. Je tam i tedy, jak vypadalo to původní údolí. Od srpna 1957 se ovšem vědělo, že na levém břehu budoucí nádrže, z našeho pohledu, tedy pokud se podíváme na, tom, na, to, na tu prostřední fotografii, je to, je to napravo, že je tam dávný sesuv, který se někdy v paleolitu posunul. Od března do října 1958, to, což bylo první období, kdy se to sledovalo, tak se ten sesuv vůbec nepohyboval. Což tedy vedlo k tomu, že to vypadalo, že je všechno bezpečné, že je všechno v pořádku. Přesto tedy tam byly zavedeny 140 metrů hluboké sondy. Tady je jedna velká, velká, chyba, jedna velká minela, protože ono se tehdy nevědělo, jak ten sesuv je velký a odborníci geologové se nepozastavili nad tím, že přestože od října 1958 se sesuv pomaličku zase dal do pohybu, tak ty 140 metrů hluboké sondy nic nezaznamenaly. Což znamená jenom jediné, že se pohybovalo minimálně těch 140 metrů, které ty sondy zaznamenávaly. Respektive těch sond bylo asi 6. Já mám pocit, že nějaký pohyb zaznamenala jenom jedna, která byla tak nějak stranou, ale bralo se to jako chyba. Oficiální verze v tu chvíli byla, že to je jenom nějaká 20 metrů silná vrstva sutě. Což, jak se později ukázalo, nebyla pravda. Posuňme se v čase a o, o pár měsíců a v místě o pár kilometrů, že ono to s, tím, s tou kombinací těch vápencových... Bloků a jílových vrstev nebude žádná sranda se ukázalo na přehradě Pontesei, která je jenom několik kilometrů severozápadně od Vajontu. Ta přehrada byla dokončena v roce 1957. Vědělo se, že tam hrozí taky sesuv, ale mm, nějak to v úzovkách se to neodrazilo na t, tom, jakým způsobem se k té přehradě chovali, respektive jak se chovali k tomu údolí. Ty dvě fotografie, které vidíte, tak jedna je z před 22. března 1959 a ta druhá je z po 22. března 1959. Já teda teď koukám, že... Tady, teď mi tady svítila červená, že, že vypadly nějaký framey, doufím, že nevypadl zvuk. Luigi Rivis, který zpracovával na toto téma, na, na téma Přehrady Pontesei docela obsáhlou práci, píše, Ráno 22. března 1959 byl inženýr Camilo Linári ve službě v Sáde upozorněn lesníky, že trhliny se zvětšily a silnice Superstráda 251 musí být uzavřena, protože vozovka je silně poškozena. Linári se tedy vydal směrem k přehradě po obslužné komunikaci na pravém břehu spolu s revírníkem Marinelem. Kolem sedmé hodiny ráno je oba na kolech předjel dělník Arcangelo Tiziani, který byl na cestě ke staveništi firmy Cargnell, pro níž pracoval na stavbě elektrárny na úpatí přehrady. Náhle se sesů vzřítil. Oběma technikům se podařilo rychle vyšplhat po svahu, zatímco Tiziani nebyl tak rychlý a stihl pouze vyhlásit poplach. Vlna, která v tu chvíli dosahovala výšky 6 nebo 7 metrů, pracovníka smetla a stáhla ho do jezera. Jeho tělo nebylo nikdy nalezeno. Byl to řádově významně menší sesuv, trval přibližně dvě minuty. Ale pojďme se podívat, co napáchal. Tohle je pohled z dronů na přehradu Pontesej z větší dálky a z návodní strany. A zároveň tam vidíte mapu, šipka ukazuje místo, kam až původně zasahovalo to jezero vytvořené přehradou. Jak teda vidíte, tak z celého vodního díla zůstal skutečně jenom nepatrný zbytek. Jak už tedy bylo jasné, tak ten sesuv, který hrozil u Vajontu, bude třeba brát vážně. Ten sesuv u Pontesej, dá se říct, upozornil všechny, že. Ty změny mohou být velice náhlé a velice, řekněme, razantní, masivní. Přesto se pokračovalo ve stavbě a jak se ta přehrada postupně dokončovala a zvyšovala, tak už v tu dobu se postupně plnila vodou. Místní si začali stěžovat na zemětřesení a která vlastně provázela naplňování té přehrady. Ovšem stavební práce pokračovaly a 2. února 1960 byla nádrž napuštěna na kótu 600 metrů nad mořem, později v roce 1960 potom 650 metrů nad mořem. Pojďme dále tohle je několik snímků z takového řekněme období prvního varovného sesu. Nahoře vidíte ještě stavěnou přehradu nenaplněné údolí. Dole potom je ten Pět dní před tím tragickým sesuvem, snímek té trhliny. Vidíte tam pro porovnání lidskou postavu. A zároveň ten poslední snímek, tak ten je pořízený po 4. listopadu 1960 ten, ta sesuvná plocha, kterou tam vidíte, tak to bylo prosím pěkně 700 000 metrů krychlových skalního masivu, které se zřítily do nádrže a nespůsobily příliš velkou škodu. Vznikla asi desetimetrová vlna. Tedy v tu, chvíli, v tu chvíli se ta voda byla někdy na kotě 645, takže takhle to vypadalo po tom prvním varovném sesuvu. Ovšem už tehdy tou dobou se právě připomínalo to písmeno M z vrcholy 12 až 14 metrů nad mořem na stráních Montetok objevovala, objevovala ta trhlina, kterou vidíte dole a vlastně dá se říct dosahovala až skoro k té hladině takže, nebo vlastně, pardon, dosahovala úplně k té hladině, protože už uh, napuštěno bylo. Pomalu se tedy začalo připouštět, že jede hora, a uh, jede do nádrže a může to být problém. Začali proto Testy. To, co vidíte dole, to je model jezera Vajont, který si udělali na univerzitě v Padově a kde do toho různě házeli vše možná závaží a pytle a, a zkoušeli, co se to může tak jako stát. A přišli se závěrem tedy, že pokud bude ten sesuv kolem 180 milionů kubíků, což tehdy bylo nejvyšší číslo, ve skutečnosti to teda bylo o 100 milionů vyšší, tak bezpečná hladina je na 700 metrech, tedy nějakých 22 metrů pod maximální hladinou. V tu chvíli by ta vlna, kterou ten sesuv, kterou ten vyvolá, tak v tu chvíli by ta vlna nepřešla přes korunu hráze. Takže začalo se řešit, jakým způsobem se s tím se vyrovnat. Jedna cesta byla, že se to nějak poku řešilo, se, jestli to nejde nějakým způsobem zastavit. Zastavit by to šlo, pokud by se ta nádrž vůbec nenapouštěla, ovšem to nepřicházelo z ekonomických důvodů a z prestižních důvodů vůbec v úvahu. Potom tam padaly různé nápady, jako naházet tam miny, aby se vyvolal otřes a aby to, aby to sjelo v úvahu zovkách kontrolovaně, potom se to taky, jako chtěli to tak jako různě betonovat, to taky úplně nevyšlo. Ne, ne Ovšem jedno, do jedné práce se přeci jenom pustili. To, co vidíte nahoře, tu černou zalomenou čáru, tak to je... Obtokový tunel, který začali budovat v roce 1961, v únoru, protože vyšlo jim, že když se do toho údolí sesype těch 180 milionů kubíků, tak že jim to rozdělí to jezero na dvě a vůbec nepůjde jakýmkoliv způsobem manipulovat s tím horním zbytkovým jezerem. Takže si vypočetli, kde by se jim to asi tak jako mohlo, řekněme, nezasypat a začali tam stavět obtokový tunel. Když se podíváte na tu fotografii dole, tak míněno vlevo dole, tak tam uvidíte takový, takový, takový jako že domeček, vede tam jako silnice, tak to je právě pohled z přehrady, kterou skoro vypustili a začali tam na výšce 625 metrů tam začali stavět ten tunel, kterým ta voda měla proudit v okamžiku, tedy když by k tomu sesu došlo. Vypočítali teda, že je potřeba ten tunel postavit kilometra 800 metrů. Tak... Tady vidíte ten jednak tu situaci, která nastala později. A sice, kdy bylo jezero naplněno na 710 metrů, což se tedy nesmělo. Ale oni v vozovkách byli trošku netrpěliví na, na sáde a chtěli ten, chtěli ten po Sesuf, řekněme, už aby se odehrál, tak jako napustili víc, než měli. Vedle vidíte ten Sesuf, jak vypadal předtím, a potom, jak vypadal potom. Proč ho? Řekněme, odpálila ta, ta voda, ono to červené, co tam vidíte, tak to je vrstva jílu a jíl docela dobře drží, ale když se do něj dostane voda, což se do něj dostala voda z té přehrady, která, která to, to obzdutí těch víc než 200 metrů, tak v tu chvíli se stal mazlavým. Takže tunel byl dokončen 5. října 1961, do dubna 1962 různě dělali různý experimenty. Potom ovšem došlo k jedné zásadní změně a sice 6. prosince 1962 italská vláda vyhlásila, že tedy bude zřízena společnost Ente per Energetica Electrica, pozdější Enel. A vyvlastnila všechny přehrady v Itálii. Mimo jiné, vyvlastnili i přehradu Vajont a stanovili náhradu v množství, řekněme, odpovídajícím hodnotě akcí těch jednotlivých společností. Kdo si to vymyslel? Pojďme si to říct, pojďme si na něj ukázat premiér Aminto Refanfány za křesťanské demokraty. Já jsem typoval socialistu, ale nebyl to socialista. Takže v roce 1963 od března do července probíhalo předávání majetku a předávání personálu. Poté byla podána žádost o povolení nastoupat hladinu na 715 metrů, o které nebylo rozhodnuto i tak 4. září 1963, přibližně měsíc před. Tím, než tedy došlo k té katastrofě, tak ta voda nastoupala na 710 metrů. Obyvatelé údolí si stěžovali na stále častější zemětřesení a na hlasité zvuky vycházející z hory. Škoda, že tedy se nám nedochovaly nahrávky, nebo o nich nevím. Fakt by mě docela zajímalo, jak, to, jak, jak zní se souvající se hora. Rychlost sesuvu po té, co tedy byla naplněna přehrada, vlastně dá se říct 12 metrů pod svůj okraj, tak se zvedla a dosáhla 25. září 2 cm za den. Tudíž se zase řeklo, dobře, tak to zase jako odpustíme, protože tím, že to odpustíme, tak se to zase zpomalí a zastaví. Jenomže přestože to odpouštili, odpouštili, tak sesuv už se nezastavil. Tohle je několik, dá se říct, skoro posledních fotografií Vajontu ještě předtím, než se to odehrálo. Na 9. října plánovalo vedení společnosti snížit hladinu o nějakých metr a půl, aby tam bylo těch skutečně těch bezpečných v uvozovkách 700 metrů nad mořem. Jenomže za 9. října, jenom za den, se ten sesův zrychlil na 30 cm za, za 9. října, jenom za, od rána do večera. Takže v tu chvíli už bylo jasné, že celkový sesuv už je jenom otázkou hodin. Slyšel jsem, že se tam někteří zodpovědní pracovníci Enelu a, a Sáde dřívější svolávali, jako že, si tam, že se teda na tu podívanou chtějí kouknout, jak bude vypadat teda ta tsunami. A dokonce si tam pustili reflektor, který jinak pro obsluhu té nádrže neměl vůbec žádný smysl, protože jestli se do toho sune svah nebo nesune svah, tak jako s tím na té přehradě vůbec nic neuděláte. Takže si tam posvítili. Zároveň bylo částečně varováno obyvatelstvo. Obec Erto, která je vlastně nad Přehradou, vlastně na konci jejího vzdutí, napokyn techniků Enelu vydává varování. Cituji. Obyvatelstvo se informuje, že technické kanceláře společnosti NL Sade hlásí nestabilitu svahu hory Tok. Proto je rozumné se vzdálit z oblasti od Gorku, Zapinedou a v blízkosti přehrady. Zejména obyvatelé Kázo by měli využít prostředků, které jim společnost NL Sade poskytla a neprodleně a spořádaně se zvířaty a věcmi se z oblasti evakuovat. Osada Kázo je vlastně severně ve svahu nad přehradou. Tak, dřevorubci a lovci by se měli poohlédnout po jiných oblastech, protože sesuvy půdy nahoře tok by mohly zvednout ničivé vlny po celém jezeře. Upozorňujeme všechny obyvatele a zejména rybáře, že je mimořádně nebezpečné sestupovat ke břehům jezera. Vlny mohou vystoupat na břehy v délce desítek metrů a smést i toho nejzkušenějšího plavce. Ti, kteří tuto radu neuposlechnou, ohrožují své životy. Společnost NLSAD ani všechny úřady nenesou odpovědnost za případné nehody, ke kterým může dojít u těch, kteří se neopatrně vydají za výše popsané hranice. Tak, pokud se ptáte, bylo-li varováno obyvatelstvo před, pod přehradou, nebylo protože se stále mělo za to, že to udělá nějakou tu 20-metrovou vlnu, trošku to šplouchne a to bude tak jako úplně všechno. Protože se mělo za to, že teda skutečně jede jenom necelých 200 milionů kubíků a to vlastně za nějaké náklady nestojí. Že z tlustých do tenkých se zjistilo v kolem 6. večer, kdy přišel příkaz zrychlit odpouštění, zastavili přehradu, zastavili elektrárnu která byla proti proudu na řece Piavě, a která vajon zásobovala vodou a zároveň teda voda, která přicházela z dalších nádrží Pieve, Valedy Cadore, procházela tím trubkovým mostem kolem přehrady a vůbec do vajontu nevstupovala. Zároveň zvýšili odpouštění právě k té spodní elektrárně Soversene. Nahrázy tedy údajně, nepodařilo se mi ověřit, technici, zvědavci z Enilu, kteří chtěli vidět tu vlnu, protože na Pontesej byla jenom 6-metrová a skoro nikdo to neviděl, respektive viděl to pan Tiziani, který o tom už nikomu nepověděl. A jsme, a jsme ve finále. 9. října ve 22:39 se, se, se z pobřeží, to je překlad, se z kraje pohoří hory Montetok oddělil tedy 2 km, 2 km dlouhý sesuv. Bylo to víc než 270 milionů kubíků. Trval přibližně 40 sekund. Za 20 sekund dosáhl vody, dosáhl údolí, vyvolal seismické otřesy a vytlačil vodu z nádrže. Vyvolala vyvolalo to tři vlny. Jedna směřovala vzhůru do protějšího, do protější stráně, ta zaplavila zaplavila Kázo, což je ta vesnička nad přehradou. Až uvidíte, jak vysoko nad přehradou je, tak teprve si uděláte trošku představu. A vrátila se a vytvořila novou nádrž Masaléna. To je takový tam rybníček dole, teď už je podle posledních mapě vyschlý. Druhá vlna šla proti proudu a zaplavila Erto. A vlastně šla až k průsmyku. No a přibližně 50 milionů kubíků, tedy o něco méně než polovina, se přelilo přes hráz. A já jsem tady při návštěvě lokace tak jsem našel, získal jsem svědectví. Prosím, já když jsem se tam byl podívat, tak jsem nenašel místo, ze kterého by byla vidět přehrada i kázo. Takže to, co vidíte nalevo, tak to je snímek z Google Map. To, co vidíte dole, to je moje fotografie ze silnice, kousek výš. A udělejte si představu, jak vysoko se ta vlna dostala. Ana de Lorenci vypověděla, ten večer jsem Renatu a Fausta odvedla do postele a pak jsem šla za Margaretou, která bydlela na druhé straně silnice. Z její terasy jsme chtěli pozorovat horu tok, kterou osvětloval reflektor umístěný vedle přehrady. Uplynulo půl jedenácté. Najednou jsme uviděli, jak se pod námi pohybují borovice a modříny i se zemí. Hned na to maják zhasl a já uslyšela nepopsatelný zvuk, který jsem nikdy předtím neslyšela. Margareta mi řekla tohle je konec světa. Pak jsme hledali úkryt u domu, protože odevšat padaly kameny a my jsme už byli mokří. Po několika vteřinách z matku jsem šla dohlédnout na děti, které jsem nechala doma samotné. Vyšla jsem ven pod verandu a na ulici, kterou jsem musela přebrodit, abych se dostala domů. Ulice byla zaplavená vodou a já se nemohla dostat na druhou stranu. Nově jsem se musela schovat pod verandu a počkat několik minut, než voda opadne. Jo, prosím vás, hovoříme stále o té vesničce tamhle nahoře. Pak jsem vběhla do domu. Renatu jsem našla zoufalou, protože okno jejího pokoje se otevřelo a dovnitř vnikla voda a zhaslo světlo. Zapálila jsem svíčku, připravila děti a pak jsme všichni šli k mamince. Tam jsme zjistili, že moje sestra Jakomína a bratr Dino byli nezvěstní. Přinesla jsem děti a žervézi spát do matčiny postele a pak jsem šla dolů do kuchyně. O něco později se vrátil můj synovec Lučáno a několik dalších mužů z Frazén. To je jedna z vesnic, které zmizely kam se narychlo vydali hledat matku. Řekl, že ve Frazénu už nejsou žádné domy, ani kůlny, ani ulice, nic tam nezbylo. Pak se Lucián rozloučil. Prosím, aby bylo tak nějak trošičku jasněji, tak tohle je letecký pohled jen pár dní po tom sesuvu. A nalevo vidíte vesničku Kázo, která měla tu kliku, že byla v uvozovkách zaplavena statickou vodou a napadaly na ní nějaký kameny a tak. To pásmo naprosté zkázy, kudy šla ta vlna, tak to je teď tam vidět, tam, kde je očesaná, očesaná ta vegetace. Takhle to, takhle to vypadalo po tom, co se to sesulo. A zároveň na pravé straně máte srovnávací fotografie městečka Longarone. 50 milionů kubických, který přešlo přes přehradu, zatímco na té přehradě ta vlna měla víc než 200 metrů, tak v Longarone to bylo 25 metrů. Ničil hlavně materiál, který ta voda sebou brala, a podle Margareta Bevilakvy. Se odhaduje, že jako první dorazila tlaková vlna způsobená výtlakem vzduchu a měla prý údajně až dvojnásobnou intenzitu oproti bombě svržené na Hirošimu. Část obětí, které se nacházely venku, byla rozčtvrcena, rozprášena a nic se po nich nenašlo. Pojďme dál. Takhle to tedy vypadalo v Longarone. Můžete si udělat představu o tom, jaká síla to byla podle těch zakroucených kolejnic a podle toho, co se v městě dochovalo. Bylo tedy, jak už jsem řekl, 1910 až 2116 obětí, z toho 500 dětí. Řada z nich se nenašla. Už v průběhu noci se tam snažili dostat hasiči, ale kvůli strhaným silnicím jim to trvalo několik hodin. Ráno dorazila i italská armáda. Erto a Kázo evakuovali vrtulníky. Ta povodňová vlna se samozřejmě prohnala celým údolím, postupně se snižovala. O kus dál bylo město Belúno, tam už měla 12 metrů, a v ústí do moře něco kolem 2 metrů. Tak toto je, abyste si udělali představu. Ono mnoho vyprávění o katastrofě na a Vajontu právě tímhletím bodem končí. Jenomže tam se vyskytnul ještě jeden obrovský problém. Přehrada teda naštěstí vydržela, jak vidíte. Urvalo to tu silnici, která přes ní vedla, ale ukázalo se, že přehrada odolala 20-násobnému tlaku, než na který byla projektována. No, což samozřejmě, kdyby se nepodařilo, tak by bylo ještě neštěstí daleko horší. Samozřejmě z řídící budovy... U koruny hráze nezbylo nic. Co ovšem nastalo za obrovský problém. Bylo to, kolik to je, té hlíny tam se sesunulo, protože vlastně nejnižší místo toho sesuvu, tak jak vidíte na té horní, na té horní fotografii, nejnižší místo sesuvu se nacházelo přibližně v nadmořské výšce 800 metrů, přibližně 80 metrů nad Korunou hráze. Obtokový tunel, který tam budovali, aby po tom, co se ten sune, tak aby propojovalo zbytkové části toho jezera, tak ten obtokový tunel byl zavalený. Přímo při tom sesuvu se hladina zbytkového jezera, toho zatím sesuvem zvedla o 14 metrů. A v tu chvíli se ukázalo, že to jezero, které tam zůstalo, že vlastně má přítok, ale nemá odtok. Takže celá ta katastrofa tím, tím sesuvem a, a tím, co se stalo v okolí ten den nebo tu noc, vůbec neskončila. A vypadalo to ještě na daleko horší problém, protože když se podíváte na, tu zbytkovou, na to zbytkové jezero, a na mapu, tak kdyby se nic neudělalo, tak by zaprvé bylo zaplaveno, měst, postupně zaplaveno a zničeno město Erto a zároveň kousek dál byl průsmyk San Osvaldo, který vedl do sousedního údolí a pod kterém bylo další město a respektive další města. Tudíž v průsmyku provedli betonovou injektáž do hloubky 60 metrů a stavili tam různý gabionové zábrany, aby ta voda prostě neprosákla. A zároveň museli, museli, rychle, velmi rychle postavit čerpací stanici, která by byla schopná čerpat vodu, přibývající vodu v tom jezeře. Navíc to stavili ve, řekněme, v dolomitech velmi nepříznivé období. Od listopadu až do února 64. 19. února byla tahle ta čerpací stanice uvedena do provozu, a než, než ji zprovoznili, tak jim ta hladina toho jezera stoupla o dalších 10 metrů a byly přibližně 20 metrů pod spodním okrajem městečka Erto. Takže bylo to skutečně v hodině 12. Tahle ta čerpací stanice čerpala až do do roku 1969, až do vlastně nalezení definitivního řešení. Definitivní řešení byl návrat vody z potůčku Vajont do v Uzovkách, původní trasy. Oni se rozhodli, že ten optokový tunel o 18 metrech, že ho obnoví. To, co vidíte na fotografii, tak to jsou 80, 80 cm hlavy a, vrtných souprav, které a, umístili návory a vrtali, pokoušili se ten tunel, který byl zasypaný, a v nějaké hloubce 100 metrů, pokoušeli se ho navrtat, navrtat mu strop v místě, kde nebyl zavalený. Takže pokoušeli se tam teda dostat do něj, udělat v úzovkách v nádrži, udělat v jezeře díru a zároveň ze spoda, z, místu, z místa toho obtokového, ne obtokový, z místa toho mostu, který převáděl vodu přes údolí Vajont, těsně pod přehradou, tak tam se na ten starý obtokový tunel nefunkční zavolený pokoušeli napojit. Nakonec teda od toho potrubního mostu vyvrtali 200 metrů a z druhé strany tedy se dostali vrty zvorů a podařilo se jim v červenci 1964 se jim podařilo ten obtokový tunel uvést do provozu. Tohle to jsou dvě fotografie, které jsem tam udělal. Když jsem se tam byl podívat a jsou, vidíte tam ten vodopád, tak to je právě konec toho obtokové tokového tunelu. To ústí dolní je nějakých 615 metrů nad mořem, to horní bylo nějakých 624, potom to upravovali, dělali ho asi o 11 metrů výš. Ten tunel v sobě teď nemá žádné uzávěry, je asi 4,5 metru má v průměru a je dlouhý asi tak 2200 metrů. Ve stejný rok, teda rok 64, obnovili ten kanálový most, který vlastně jim tam chyběl, aby vůbec mohli používat celou tu kaskádu a zároveň postavili novou obec Vajont, která teda už nebyla v horách, ale v nížině asi o 50, metrů, o 50 kilometrů dál. Celkové škody byly odhadovány na nějakých 200 milionů tehdejších dolarů. No, dneska by to bylo něco okolo 2 miliard dolarů, to znamená nějakých skoro 50 miliard korun. Samozřejmě za to někdo mohl. Bylo celkem 11 obviněných. K soudu se dostali až v únoru roku 1968, tedy dost, dost dlouho po tom, co se to neštěstí odehrálo. Bylo celkem 11 obviněných a prokurátor žádal pro všechny, kromě jednoho, 21 let a 4 měsíce odnětí svobody. Tomu v úzovkách méně se proviní všímu, pro něj žádali jenom 9 let. Na lavici obžalovaných jich vidíte ovšem pouze 8. V, prů, vlastně v průběhu soudu, v průběhu toho trestního řízení až do tohoto projednání, dva obvinění zemřeli a hlavní inženýr Mario Pančíny spáchal sebevraždu kvůli výčitkám svědomí. Jak dlouho se táhly soudy? Alberto Biadene, Curcio Batini, Almo Violin odsouzení k 6 letům odnětí svobody, z nichž dva roky pro minuty za vícenásobné zaviněné zabití, zaviněné tím, že včas nevarovali a neuvedli do pohybu evakuaci všichni ostatní zproštění viny, předvídatelnost sesuvu půdy nebyla soudem uznána. To je tedy to prvotní řízení v roce 68. V červenci 1970 byl odvolací soud, z něhož byl vyloučen duševně nemocný Batýny, Kurcio Batýny, který byl tedy původně odsouzen, takže ten trestu ušel. Rozsudek 3. října 1970, vina Biadeného Senzidonyho, kteří byli shledáni vinnými ze se suvu půdy záplav vražd odsouzeni na 6 a 4,5 roku. Další dva zproštění viny pro nedostatek důkazů, další dva zproštění viny, protože skutek, nebyl, který spáchali, nebyl trestným činem. Jež poslední byl zproštěn viny, protože se údajně trestného činu žádného nedopustil. V březnu 1971 to dostal nejvyšší soud. Řídící inženýr Alberico Biadene a Francesco Senzidoni uznání vinnými z jediné katastrofy, záplavy, zhoršené předpovědi události, včetně sesuvu půdy. Biadene odsouzen na pět let, dva roky za katastrofu, tři roky za úmrtí, senzidony na tři roky a osm měsíců. Oba obžalovaní využili tříleté amnestie, takže jim byl trest snížen o tři roky. Biadene se, vlastně to byl ten, kdo řídil manipulaci s hladinou osudného večera a senzidony to byl jeden z geologů a inženýrů, který řešili, co s tím sesuvem dělat rozsudek byl vynesen 14 dní před uplynutím lhůty v promlčení, která byla tehdy 7,5 roku. Kdyby soud trval ještě 14 dní, tak už by nebyl za neštěstí odsouzen vůbec nikdo. Každopádně tresty tedy, řekněme, velmi mírné. Na druhou stranu bylo třeba odškodnit oběti. Než vám tady Řek, přečtu úplně smutný výpis odškodnění, tak si vlastně tady ještě můžeme porovnat, jak vypadalo údolí předtím, jak vypadalo před katastrofou a jak vypadá po katastrofě. Takže. 9. října kdokoliv měl obchodní, řemeslné nebo průmyslové oprávnění bylo stanoveno v zákonu Vajont, měl dostat dotaci ve výši 20% zničeného podniku a dále půjčku ve výši 80% s pevnou úrokovou sazbou na dobu 15 let a měl být na 10 let osvobozen od placení daně zmovitého majetku. Takže jestli vám zničili dílnu za milion, tak jste si 200 tisíc mohli pučit a 200 a 800 tisíc jste, jste si mohli laskavě pučit a splácet. No neberte to. Rozjeli se samozřejmě soudy o odškodnění, hromadná žaloba obce Longarone, žalovala společnost Montedison, což byla přejmenovaná Sáde, respektive ona pohltila Sáde a odsoudil Enel k náhradě Škody, kterou utrpěla veřejná zpráva. 3. prosince uh, 1982 odvolací soud zrušil předchozí rozsudek, odsoudil Enel Montedison k solidární náhradě škody, kterou utrpěl stát, a Montedison k náhradě škody, kterou utrpěla obec Longarone. 17. prosince 1986. Už jsme víc než 20 let, jo, potom 25 let, skoro dá se říct. Uh, Nejvyšší kasační soud zamítl odvolání podané společností Monterizon proti rozsudku z roku 1982. 15. února 1997 odsoudil občanský trestní soud v Belúnu společnost Monterizon k náhradě škody, kterou utrpěla obec Longarone ve výši 55 miliard lir, včetně majetkové, nemajetkové morální újmy, což bylo nějakých půl miliardy lir a 160, miliard, 160 milionů za další výdaje. V témže roce bylo zamítnuto odvolání společnosti Enel proti obci RTO a Kázo, nově vzniklé obci Vajont, čímž byla společnosti Enel uložena povinnost zaplatit náhradu utrpěné škody která byla vyčíslena na 480 miliard lir za ztracený majetek, 500 milionů za majetkovou škodu, 500 milionů za ekologickou škodu. Nakonec se případ uzavřel až v roce 2000 dohodou o rozdělení břemene náhrady škody mezi společnosti Enel Monterizon a italský stát. Rozdělili se, šábli se na třetiny. Takže. Tolik, tolik, tedy k tomu, že odškodnění trvalo víc než 30 let a tresty padly velice mírné. Jenom já jsem to sčítal, dával jsem to dohromady. V tom roce 97 to činilo dohromady 58 miliard lir na naše tehdejší peníze. To bylo přibližně 900 milionů korun. Takže Tentokrát jsem se zasekl a zapovídal skutečně mimořádně a řekl jsem vám pořád jenom to nejdůležitější, to nejzásadnější z téhle katastrofy. Zítra večer to bude přesně 60 let eh, od okamžiku, kdy se to přihodilo. A zároveň jak na závěr svého úvodního referátu, který se teda dneska natáhnul na tři čtvrtě hodiny, vždycky bývá poděkování. Tentokrát bych chtěl zaslat společnosti NL upřímný nedík. Dámy a pánové, tím končím úvodní referát a otevírám diskuzi. Tak, ještě se občerstvím. No, takže doufám, že nebude příliš mnoho dotazů, protože jsem se snažil toho pojmout úplný maximum a příliš mnoho dotazů by znamenalo, že jsem důležité věci vynechal. Také vám dnes občas vypadává e, zvuk. No, já doufám, že už vám moc nevypadává. Já mám tady 580 droplých frameů, což je nějakých fu, něco přes 20 vteřin, a doufám, že to byly jenom obrázky. E, a že to nebyl zvuk. E, takže e, dotazy a ti souzení opravdu mohli za katastrofu. Přeci jen ten dozorčí dne s tím zasměnu nic zvládnout nemohl. No to máte, to máte, tak, ono, když se to vyšetřovalo, tak se hodně skloňovalo slovo, slovo omerta. Což teda v Itálii má svoji tradici, samozřejmě to nemůžeme popřít, ale prostě e, m, nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel, nikdo za nic nemohl, nikdo nic nezanedbal, jak to tak, e, jak to teda e, známe. Tak, e, staly se takové sesuvy i v Československu, ne no tak obrovské, ale sesune se něco a stane se mini tsunami. Já jsem e, před časem a v jednom z videí pojímal se suv, který se stal kousek od Mnichova hradiště a zavalilo to část vesnice, ale nebyla tam přehrada a tudíž se žádná voda nevyvalila. Třeba společnost Enel přijela za tiskového mluvčího Jiřího Ovčáčka. To by leda co vysvětlovalo. Uh, no... Uh, ha. Já vím, já myslím, že tam ten, já, ten někdo, kdo tam dělá, ten musí mít fakt jako leháro. No ale zase na druhou stranu, i když jsem psal do Longarone, tak uh, jsem doufal, že mi odpoví aspoň z radnice a nestalo se tak. Asi mi nezbyde nic jiného, byť už to teda asi nebude na kulatý výročí. Nech se tam znova osobně zastavit a tak nějak si zaťukat na úřadech a zkusit se podívat, kde, na který u závěře pod přehradou je jaký telefonní číslo. Tak... Itálie je docela dost seismicky aktivní, proč tam staví takové věci. To se musíte zeptat Italů, protože tam těch přehrad mají jako mraky. No, tak nevím. Delibor, děkuji za donate. Filip Vojtěch, díky za zajímavý stream, vzpomínám na článek na webu, ale tady toho bylo řečeno mnohem víc a mnohem podrobněji. No, já jsem se to taky snažil pojmout tak nějak, abych řekl pouze to důležité, zatímco v článku, pokud vím... No to už taky bude nějaký čas, co jsem vydával, to bude taky někdy z Loňska, tak tam bylo jenom to nejdůležitější. Ale možná je tady, je tady věc, nabízí se, jestli nevydat podobně podrobný článek, ale s tím si teďka nevím, jestli si budu teď lámat nohu, protože jsem zjistil, že ten seznamácký newsfeed nějak, nějak zlobí a když po několika hodinách člověk vypublikuje článek, tak si ho to nenatáhne takže si musím počkat. No, jestli mi něco odpovědí. Tak, Montetok, 280 milionů, a proto je ta brdská velehora tak plochá. No, já musím říct jednu věc. I když jsem to měl na studování, a i když jsem jako znal ty čísla, a tak teprve, když jsem se jako postavil na tu přehradu, z jedné strany jsem viděl těch skoro 300 metrů, z druhé strany těch skoro 50 metrů a nad sebou takovou, takovou obrovskou horu, masu, desítky metrů, kde teda původně bylo jezero. A když jsem se podíval nahoru a někdy ve vzdálenosti 2 kilometry třeba byly vidět na té na tý hoře, byly vidět ty vápencové lavice, tak to teda, jako v tu chvíli si člověk teprve jako uvědomil, co to, co to jako muselo být za, za věc. A jestli máte rádi takovou katastrofickou turistiku, tak si, tam, tak si tam určitě věďte, protože teda se znalostí věci, co se tam stalo, tak to teda budete, budete koukat. Tak dále. Zvuky OK vyskočila mi po úvodním referátu pěkná reklama. No to máte, Pavle, za trest za to, že máte zvuk OK. Už jsem o tom četl Ledacos, ale tady je plno novinek pro mě. Děkuji pár let naspátek. Jsem byl na místě a překvapil mě ten Václavák, co tam je. No, Turistů je tam dost, akorát provádění, teda provádějí jenom pokorunětý hráze, kde teda postavili pěkný drátěný chodníčky, které mají vidět pod nohy, což některým návštěvníkům nedělá úplně nejlépe, ale provádí se teda bohužel jenom v italštině a um, případně si můžete dostat leták anglicky. Kdo nemluví anglicky ani italsky, ten z toho bude mít málo. No, tak. E Dále uvědomí, dále vypráví jeden díl z cyklu Vteřiny před katastrofou. Mluví se o jednom člověku, tuším hrázný, který stál na koruně hráze pozorující sesuv a smetlého ta 200metrová vlna. Jo, hrázník jsem slyšel, že tam byl, stejně tak jsem slyšel, že tam se jako přijelo podívat těch zvědavců víc. Zároveň o tomhle po roce 2000 vzniknul film ve kterém jsou použity originální záběry z doby stavby, to hraný film, ale použili i záběry ze stavby té přehrady. A jmenuje se to Vajont šílenství mužů, což teda musím říct, že mě překvapilo, proč nepoužili původní název Vajont přehrada Hanby, což mě přijde možná zajímavější název. No, tak... Odsouzení měli kliku, že státní zástupce nebyl takový italský urválek. No, jo, nepřestává mě udivovat ambicioznost, složitost vodních děl generací před námi. No a i špatné zkušenosti. A tohle jsem už viděl na kanálu Plainly Difficult, sice anglicky, ale podstatně kratší. No, tak já, já, když, se, já když se do toho dám, tak. <laughs> nejsem k zastavení, si připadám jak jukebox, hodíte korunu a já spustím. Švýcaři staví v obdobných geologických podmínkách, ne, ono, ty dolomity jsou dost, jako, nejsem geolog, ale podle toho, co jsem se dozvěděl, tak ty dolomity jsou takový, řekněme, nestabilnější a oni jsou i takový jako docela špičatější, takže když se podíváte na to, v, v jakých podmínkách stavili Vajonta, a v, třeba, v jakých třeba to Grand Dixons, tak jsem ve Švýcarsku podobně strmá velká údolí e, s přehradami nezaznamenal. E, Desná naše katastrofa s protrženou přehradou. Jo, e, o tom jsme tady již streamovali. E, Sigar e, děkuji za donate, jenom abyste viděli, věděli, případně pokud na tom příspěvku trváte, víte, že já si tady nežadoním o lajky, o odběry, ani o příspěvky, nejsem dezolát, ani běžný youtuber, ale pokud už na tom budete trvat, tak se obávám, že nadchází doba, kdy, budu, kdy bude nutné investovat do nové kamery. A byť to říkám nerad, budu se muset smířit s tím, že budu některé věci točit ve 4K. Což teda já tak nějak jako bráním se tomu už od roku 2020. Tak ty, co si nasvítili ten očekávaný sesuv, přežili. No, ti, co si nasvítili ten očekávaný sesuv, byli přímo na té přehradě, přes kterou se přehnala ta 250 metrů vysoká vlna a očesala to tam i se silnicí. Tudíž odpověď na vaši otázku je, myslím, docela na snadě. A vyčerpávající povídání fotografie ukáží hodně, ale když to místo vidíte na život, tak teprve poznáte, jak je to obrovské. Přesně, i kdybych vám to chtěl 60krát popisovat a hazel tady, ono fakt ty miliony jsou úplně, eh, úplně o ničem. Když to tam potom vidíte, tak to teda, eh, to teda stojí za to. Letos byla hra uzavřena, No, videa. Děkuji za skvělý podrobný výklad. Uh, no. Srovnání blbosti se sesuvem jejda prachovické, teď mi tady poposkočilo. poskočilo, uh, to bude možná, ano, prachovická Prackovická estakáda na D8. Uh, já jsem <laughs> pračlovíček. Uh, no, prosím, uh, já, na to jsem se schválně, to mě zajímalo, na to jsem se ptal odborníků, a e, když to budu hodně zjednodušovat, tak e, mi řekli, že hlavní projektant dálnice je vůl, protože stavěl dálnici v sesuvovém území, což by nebyl problém. Stavět v sesuvovém území je možné, jenže on tu dálnici stavěl jako v nesesuvovém území, což se tedy ukázalo, že to úplně není to ono. Tak, dále nepřežil nikdo ano, italský inženýři. To by mě zajímalo, kde se do vás ta koruna hází. Jsi nevíte, tak tady, tady máte odkaz na transparentní účet. No, nedávno ukradnete rohlíky, dostanete větší trest. Jo, přísnost musí být. Co je to 4K pro nás neznalce? No, to je čtyřikrát víc puntíčků na obrázek, než, než při HD, protože zvětšuje se počet pixelů. Já teda se musím přiznat, jsem hrozně spokojený s těma dvěma kamerama, který mám, protože oni jsou, jednak jsou docela malí, jsou kompaktní, dobře se nosejí, nejsou, jako člověk se s nimi tolik nepronese a zároveň mají tu šikovnost, že mají velkou clonu nebo malou clonu, kecám takže i s takovou velikostí čipu za skoro tmy zašera nezrní obraz což je problém, který neodstraníte když už vznikne a který vzniká na menších čipech, čím či menší čip tím větší šance k tomu zrnění je, protože prostě fyzikálně to množství světla, který na ten jeden který na ten jeden bod dopadne je prostě fyzikálně stejný a když si pořídím stejnou kameru ve 4K se, stejnou, se stejným tělem se stejnou velikostí čipu tak budu doufat, že tam ty jednotlivý čidla jednotlivý body mají čtyřikrát větší citlivost, protože si musí vystačit oproti tomu hádečku se čtvrtinovým množstvím světla. Pro vás neznalce. No, takže se trošku bojím, jak to bude vypadat. Stříček očimin, jak to, že na některých fotkách ten klenutý most je a na jiných není? Toho smetla ta voda a už ho neobnovili. A to byl silniční most. Prosím, ta, ten. No, hele, já se. A už teď to tady padá teda dost straš, strašlivě. No, tak já počkám, já čekám, až se to trošku zlepší. Tady se děje něco velmi neblahého. Obávám se, že vám asi spadnu úplně. No, takže pokouším se, pokouším se. Uh, co se to pro boha, děje. Tak, doufám, že máte aspoň zvuk. Izigar, e <tíž> příspěvek na kameru, děkuji za něj. E no, teď to, teda, e teď to teda, hezky, ano, zvuk se cuká, obraz... Obraz se cuká zvuk OK, no, to je teda hrozný. Nechápu, co tady provádí můj provider, ale neumím s tím nic udělat. Takže ještě tady se pokusím chvilku tomu nechat. Jo, teď to, teď to padá do zelení, tak, ale moc to nevydrželo. Tak Zvuk máte, tak jenom ještě ještě tady dotaz, kdo, kdo mě nutí do 4K, no, ne, já jsem tady sám, jenom je tatínek, tatínek je v tahu, ne kvůli dětem, že by děti něco pustili. Tak, kdo mě nutí do 4K? Do 4 mě trošku tlačí ta skutečnost, že si své rozhovory natáčím obvykle sám a mám v tu chvíli dost práce s vedením rozhovoru a ve chvíli, kdy mi ten člověk nějak řekněme trošku se mi hne, tak potřebuji, aby mi nevypadlo ze záběru. Tak dělám ten záběr trošičku širší, a když ten záběr udělám trošičku širší, tak to zase není tak úplně dobrý, potom jako kompozičně, tudíž to potom člověk softwarově zabližuje a v tu chvíli samozřejmě ta kvalita klesá. Takže. Jedno z řešení je použít kameru ve 4K a pak si ty výřezy udělat, jak člověk potřebuje. No, tak uh, nech, není, mi, není mi jasný, teda co asi budu muset všechno říct svému providerovi. Ale nic moc vošklivýho to být nemůže, protože za něj nemám náhradu tady, jak říkám, v díře 11 km od hranic Prahy. Uh, dotaz přežil vůbec někdo v Longarone. Uh, ano, záleželo na tom, ve které části Longarone kdo byl v tu dobu. Pokud vím, tak ty lidé, kteří byli proti proudu a ve vyšších výškách nad radnicí, tak tam se samé Jako nebylo to 100%, 100 obětí, jako skutečně ne. Tak, dále. Pojďme, pojďme, se, pojďme se podívat, jestli... Jo, s tím mostem. No jasně, prosím vás, ten most, on tam nejdřív vypadal klenutě. Já jsem se tady. Mě to připojení tak rozčiluje, že bohužel to úplně já jsem to vycvak. V, v jakém obrázku ono to bylo? Ano, teď mi přestanou fungovat klávesové zkratky, takže ještě lepší. Tak zkusíme se podívat. Tady to není. Tady to taky není. Já mám samozřejmě popsáno, co k čemu, ale uh, nemám tam, co jsem přesně, uh, co jsem přesně dal. Jejda. A jo, tady to taky není. No tak samozřejmě. Uh, tady to je naznačený. Jo, uh, tady to je. Uh, to je trubní most který to samozřejmě urvalo úplně celý. A když ho to urvalo úplně celý, tak ho tam museli postavit ještě jednou. A já mám pocit, že na některý z fotografií je tam vidět postavený znovu, ale už to není takový betonový oblouk, ale už je celý železnej. A není to, jako, není to jako klenutý, má dvě rovný podpory. Tak Opět se vám vracím do sekaného záběru. Možná je to dobré znamení, proč bych se neměl pouštět do delších streamů, než je devátá hodina, protože jak vidíte, nekončí to úplně dobře. Jak tak koukám, jako sekaný je to docela slušně. Tady jede to od červení přes oranžovou, v lepších případech žlutou. Tady mám takový semaforek na tom. A do zelený jsem se teda dlouho nedostal. No, každopádně děkuji a jsme na nule. No, dneska asi nekončíme za e, závěrečnou znělkou. E, dámy a pánové, e, chtěl bych vám, než se to úplně odporoučí někam. Tak vám děkuji za pozornost. Za dnešní čas. Strávený se mnou. Těším se někdy příště. Doufám, že to bude končit technicky lépe než teď tady. A teď bych se pokusil odvysílat závěrečnou znělku. Se e, bojovým závazkem nebuďme píce a dobnet ať taky není píce.